Já ale nechci vyčítat novému panu ministrovi, jak se chová vůči svému rezortu, protože škrty 8,3 miliardy asi nejde řešit lépe. Ono podle mého názoru škrty 8,3 miliardy prostě nejde řešit vůbec. Podle informací, které prosakují z vládní koalice, je ta iniciativa na straně pana premiéra Nečase. S ministerstvem financí by údajně dohoda mohla být, ale ze strany pana premiéra Nečase je snaha dodržet to skutečně drastické škrty. Údajně nemá zůstat jenom 8,3 miliardy, ale mají se také škrtat peníze, které jsou dneska ve VPSC, ve Všeobecné pokladní správě, na financování datových schránek. To znamená, to bude další zářez do rozpočtu ministerstva vnitra v konečném důsledku, které tyto služby zajišťuje. Já tady chci říci, že jako poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky udělám vše pro to, aby byl rozpočet ministerstva vnitra nakonec navýšen na úroveň, která zajistí další fungování integrovaného záchranného systému a policie České republiky. Udělám vše pro to, aby nebyl zničen systém, který je fungující, a myslím si, že jsme si mohli všichni ověřit, že jak policie, tak zejména složky integrovaného záchranného systému fungují, byly vybudovány, byly budovány dlouhé roky, byly budovány našimi předchůdci, a já si myslím, že my nemáme právo kvůli nějakému politickému nebo ideologickému výkyvu tyto složky za velkých nákladů vybudované zlikvidovat.